Ahoj, ahoj, vítám vás u dalšího airsoftového videa. Dnes tu máme ukázku z Fossil Tour 2025 ve Veselí nad Moravou. Jenom pro ty, co nevědí, je to na Moravě. Akce byla velmi zdařená a jak uvidíte, bylo přibližně asi tak 60 lidí a samozřejmě proběhla tombola s krásnými cenami, které zařídili fosiláci. Moc děkujeme Bazil, Luke a Judo. A teď připravte se na pořádnou řežbu. Jak z pohledu hráče, tak Juggernauta. V prázdných ulicích jsem tichý sten. Stíny se blíží k nám a naděje padá jak ztracený chrám. Ticho před stiskem, světlo mizí v tmě, jen ozvěna našich kroků žije v mém sně. Všechno, co zbylo, je pokolený. Společenstvo zlomených, co přestalo být mnou. Se mění v prach. Příběhy poucuje neúprostný strach, je jenom sen, když chladný ovládne všem. Oči prázdné, bez jisker, mlčí nemají žádný směr, jen vítr zpívá svůj chor a v dálce ničí kovový důl. Žije v mém sně, všechno, co zbylo, je popala sůl. Společenstvo zlomených, co se stalo být důl. Červo se mění v prach, příběh polcuje neúprostný strach. Zdoluje sen, všem oči prázdné, bez jisker, ty mlčí nemají žádný směr. Jen vítr zpívá svůj chor a v dálce učí kovový tvůr. Kovový tvůr. Co přes stiskem, světlo mizí v tmě. Tak, abyste věděli, proč jezdí dětská, my totiž jsme rozjeli ten projekt Sochťáci Sochťáků, možná jste o tom slyšeli, už přes rok a půl jezdíme jako posilové, lidi nám vozej softové věci, místo aby to prodali, tak nám dovezou věci, řekne, rozdejte to a my hlavně podporujeme dětská, mladý a začínající, neboli k těmhle 15 letým je tady nějaký hráč, který poprvé je dneska na Airsoftu, toho bychom vybavili taky. Jseš poprvé nebo kecáš? Takže, výborně. Místo, aby jsme losovali a zdržovali jsme to, takže po jednom půjdete, každý si tady vyberete, tady podsud si vyberete jeden dárek, vezměte si to, co se vám hodí, ať vám nedávám něco, co vám bude na prd. Takže ty jdeš první, pojď se tady vybírat, vyber si jednu nějakou pořádnou věc, tady z toho... Šílený bojovník na šílený bojovník, blázen, co se směje. Kuličky lítaj, když kolem těžce běží. V maskáči jede, jak sírí planety, Airsoft je válka.
Enemy spotted. Šílený bojovník, plně tebe, navíc co si bojíš, že píši své jméno, vysvětlné. Konečně padne, všichni víš, že zítra přijde zase sexualist. To je hnusa. Tak mi drazí, pro dnešek je to vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like, což je palec nahoru a případně i dolů komentář, cokoliv by vás napadlo, podělte se. Mějte se krásně a čauky!